Čau, zdraví vás Trail Hunter. Už rok jezdím na tomhle kole. Rock Machine Blizzard TRL 9029. A docela dost jsme toho spolu zažili. Mě je tak nějak líto brzdit, takže nebrzdím teďka vůbec. Ale už to je taková spíš zase sjezdová divočina. No, tady to je pěkný technický obsahnice. A teď vám řeknu, jak ten bike to moje ježdění snášel, co jsem na něm vylepšoval nebo opravil a budou to zkrátka takové roční zkušenosti s takovýmhle kolem. A vezmu to chronologicky. První takový upgrade, který asi stojí za zmínku, je to, že jsem vyndal z plášťů duše a nalil tam mlíko. Tohle kolo je hnedka od výroby připraveno jak rávky, tak plášti na bezdušový provoz, takže ten upgrade byl velice snadný. A potom jsem na tom jezdil celou sezonu a neměl jsem ani jeden defekt, což je super, jo? Člověk se nemusel vůbec starat o nějaké defekty a tak. Je to také dáno tím, že tady jsou hnedka od výroby docela odolné plášti. Jo, od VTBčka, Trailboss a Vigilante vepředu. Teďka už teda mám teda jiný, protože jsem je sjel, ale je fakt, že jsem na nich odjel většinu sezóny a říkám, jo, bez defektu. Takže super a rozhodně doporučuji mlíko, pokud chcete jezdit nějak intenzivněji v terénu. Kdybyste nevěděli, jak na to, točil jsem na to video, takže se můžete mrknout na návod. Hned někdy z jara dal pak o sobě vědět ořech. Tady mám ten microspline od Shimana v rámci sady XT a ten je zvláštní tím, že má takové nevšední zvukové projevy. Když se roztočí rychle, tak má úplně stichnout a když se točí pomalu, tak má jemně cvrkat. Takhle je to zamýšleno. Jenomže takhle to fungovalo jenom ze začátku, potom to začalo cvrkat furt, potom to kompletně stichlo furt, no a nakonec je to hryzlo a měl jsem z toho furt šlap. Jo. Co se týče těch zvukových projevů, tak to, že je to takové nejasné, kde je ta hranice, kdy to stichne a kdy to ještě cvrká, tak to je celkem pochopitelný, ono je řízeno jako mechanicky a samozřejmě záleží na tom, jo, jak je to tam uvnitř, třeba co se týče jako zrovna maziva a to. A takže jsou o tom docela diskuze, někomu to cvrká, někomu ne a jo, ta rychlost, kdy se to mění, je docela proměnlivá, takže to bych tomu nezazlíval, ale to, že se to hryzlo, tak to je samozřejmě problém, jo. Takže to jsem potom jako řešil a říkal si, nebudu se v tom vrtat, to kolo je nový, aby to je jako kolo sponzorský, tak šlo z běžné distribuce a tak jsem na něj uplatnil normálně běžnou jako záruku a ten ořech jsem prostě jo, reklamoval. Vyměnili ho, jo, myslím týden, maximálně 14 dnů to trvalo, přišlo kolo s novým ořechem a od té doby je to naprosto v pořádku, takže prostě jsem měl nějaký opeška, jo, hryzlej ořech, takže jako může se stát a jako nějak bych to tomu nezazlíval. Každopádně, co se týče těch zvukových projevů, tak ten novej ořech byl hned od počátku v podstatě sticha, jo, a je sticha doteď. Každopádně je fajn, že se nehryzl už, protože jo, jsem s tím už pak jezdil celou sezónu a fungoval naprosto bez problému. No a co se týče těch zvukových projevů, tak mě docela vyhovuje, že je to takhle tichý, protože mám rád jako klid, když prostě to jako zbytečně neřve to kolo a je to fajn i do těch videí, že tam jako není, že jo, nějaký hlasitý cvrkot slyšet, jo. Akorát to má jednu nevýhodu, že když potom vjedete někde na kus cyklostezky a potřebujete, aby vám lidi uhli, jo, tak nestačí protočit pedálama dozadu, musíte se ozvat nějak jinak. Pak jsem začal cíleně trošku víc trénovat svižnější jízdy z kopca dolů a navštívili nějaký bikeparky a do toho jsem ještě trochu experimentoval s tlaky v pláštích. Jo? Když jsem tam měl to mlíko a pláště byly takový odolný, tak jsem šel níž a níž a níž. No a nakonec to dopadlo tak, že jsem si trošku jako doničil ty původní rávky. Jo? Takže no už to nešlo srovnat. Jo? Když se tak jako ráfek trošku pomuchlá, tak to většinou srovnat jako bez problémů jde, ale tady už to moc nešlo, takže jsem to trošku zkrátka přehnal a nasadil jsem potom rávky odolnější od VTBčka Komi
a ty už potom drželi celou sezónu a to jsem zase jako pokračoval v těch svých bikeparkových experimentech, no. Ale tohle to už jsou endurácké, vystužené, takže ty už to snesli bez problému. Pak, co si vzpomínám, tak jsem řešil přehazovačku, protože ta mě začala trochu zlobit v tom smyslu, že chtěla víc a víc síly na to řazení. Jo? Člověk musel zabírat do té páky pořádně větší a větší silou a až si říkám, hele, to není normální. Takže jsem začal pátrat po příčině. Nejdřív jsem podezíral zanesený bovden, ale tím to nebylo. Bylo to přímo v té přehazovačce, protože Shimano tady má trošku jinak řešený ten napínák, než jak jsem byl zvyklý u SRAMu, kde je prostě ta kladka napínaná pořád jako velkou silou a člověk, když potom s tím chce nějak manipulovat, tak si to jo, takhle vytáhne, zmáčkne tam takovej čudlik a ono se to napětí jako sníží a dá se s tím potom pracovat. Tady je to řešeno trošku jinak. Tady ta páčka je tady taková jiná, větší a člověk tím může zapnout právě ten jo, větší napínací odpor, kdy to potom jako nemlátí ten řetěz. Akorát se to tam musí ladit takovým válečkem, který je asi nutné čas od času prostě jo, vytáhnout, vyčistit, jo, máznout a hlavně potom takovým šroubkem optimálně nastavit ten jeho odpor. No a tím si můžete vlastně ideálně nařídit jo, ten napínací mechanismus toho řetězu. Byla to trošku jo, moje neznalost, protože jsem jezdil předtím dlouho na SRAMu a tohle to jsem ještě nějak jako moc neznal a takže jsem si to nastavil a potom jako dobrý. Jo. Je fakt, že to řešení od SRAMu mi přijde teda takový trošku jednodušší, jako že se nepotřebuje servisovat. Na druhou stranu to se může třeba časem jakoby vytahat, jo. Že to napětí může třeba když to budete jezdit už několik let, tak postupně slábnout, že už to bude jako znát. V tomhle případě to má Shimano vyřešeno zase jako lépe s ohledem na tu jo, udržitelnost, protože ten mechanismus si můžete jako průběžně udržovat a to napětí tam můžete mít stále, respektive takové, jaké vám bude vyhovovat. Jo. Takže do toho se evidentně musí aspoň jednou za sezónu jako sáhnout, jo, když taky jako trošku poladit. Každopádně jo, jsem poladil a od té doby to řadí zase úplně v pořádku a tak, jak má. Dál jsem prostě jezdil a to kolo pracovalo naprosto v pořádku, nemusel jsem řešit nic, ale v závěru sezóny jsem se potom vysekal. Kolu se nic nestalo, ale v zápěstí se něco stalo, jo. Měl jsem pochroumané vazy a několik týdnů to fakt jako dost bolelo, jakýkoliv tlak takhle přímo jo, do té dlaně se odměnil jako nepříjemnou bolestí, takže jsem to musel nějak řešit a byl jsem vděčný, že jsem si mohl vyzkoušet nový kokpit od Chromagu, který mi s tím trošku pomohl. Za prvý řídítka, ale za druhý taky gripy. A ty bych řekl, že na to měli ještě jako větší váhu. To jsou totiž gripy, které jsou hodně, ale hodně jako tlustý, velký a mají na sobě hodně toho materiálu. Takže oni sami o sobě docela jo, jsou takový měkký a pohltí leda jaký rázy a vibrace. Takže to se potom jako za prvý tak jako dobře drželo, že to tomu zápěstí evidentně prospívalo a evidentně i nějaká ta tlumící schopnost v tom byla. Samotná ta řídítka taky by měla mít schopnost tlumit vibrace, i když jako to těžko posuzovat. Jo. Spíš jsem ocenil, že jsou zase ještě o 5 mm na každé straně delší, než ty, co tam byly původně a jsou myslím taky ještě o trošičku víc dvihlý, jo. Takže člověk za těma řídítkama měl zase ještě trošku takovej větší pocit jistoty. No a řídítka jsem tam teda nakonec nechal, ty docela vyhovujou, navíc perfektně ladí, že jo, s tou zelenou. Ale gripy, ty jsem nakonec zase jako vyměnil zpátky za ty Spank, které jsem tam nasadil na začátku sezóny a které mě skvěle vyhovují, protože tyhle ty jsou evidentně dělané na nějakou úplně jako větší ruku, jo. A i když ty absorpční schopnosti, co se týče těch vibrací a rázů, evidentně mají dobré, tak mě to potom nevyhovovalo, že už jsou fakt jako hodně velký a jakmile se zápěstí teda spravilo, tak jsem tam dal zase tady tyhle ty menší, protože z těchhle těch mě tak jako trošku bolely prsty a jako není to úplně ono, jo, takže co se týče pohlcování vibrací, super, ale potom na stále ježdění jsem se zase vrátil k těm Spankům.
Pak jsem řešil v podstatě kosmetiku, neboli oprýskaný lak na rámu. Já jsem to kolo hnedka ze začátku oblepil transparentní fólií 3M, a obzvlášť tady na té spodní rámovce, že jo, tam je to potřeba, protože když potom jdou na to ty kamínky od toho předního kola, tak se snadno stane, že se ten lak oprýská. To já už jako vím ze zkušenosti z předchozích kol, že se to tak jako může stát, a když tam není od výroby nějaká ochrana, tak tam hnedka tu fólii lepím. A funguje to. Fungovalo to i u tohohle kola, jenomže já jsem to tam nějak nalepil nějak asi špatně, prostě se mi to začalo odchlipovat, no a jak člověk jo, vidí kousek odchliplej, tak pak má tendence to furt jako slepovat, no nakonec jsem to strhl úplně a přitom jsem neměl zrovna čas tam jako lepit fólii novou, jo, a jel jsem ještě někam na bike park a tak, takže jsem potom jezdil bez ochrany na té spodní rámovce, no a stalo se to, že prostě nějaký ty kamínky na to vlítly a hnedka ten lak byl oprýskaný, jo. Ale trošku mě jako zamrzelo, že fakt stačily nějaký jedna, dvě jízdy, byť trošku intenzivnější, jo, celý hodné ježdění, ale i tak jako ten lak prostě neodolal a objevily se na něm takové černé tečky. Jo. A říkám si, tyjo, proč vlastně jsou černý, proč pod tou barvou takovouhle světlou není nějaký světlejší základový lak, jo? Protože mě strašně iritovalo, že je to fakt jako docela hodně vidět. Jo? Tak jsem se zeptal dokonce přímo u výrobce, protože jsem byl zvědavej, čím to, a tam mě bylo vysvětlený, že to je prostě tím, že aby ten lak vypadal tak jako pěkně a měl takovou tu svoji hloubku, jo? Tak prostě musí být vrstvený tak, že je pod tou stříbrnou ta černá, jo? Aby to prostě vyniklo a vytáhly se ty kovové tóny z toho. Hele, to jsou takový lakírnický kouzla, který evidentně teda jako fungujou, ale v praxi to má ty nepěkné praktické důsledky, že když se potom teda nějaký kamínek na to podepíše, tak je tam vidět ta černá tečka docela zřetelně. Jo. Kdo jste na to háklivej, tak teďka už víte, že se to takhle může stát, a konkrétně tenhle ten stříbrný lak od Rock Machine bych řekl, že je na to asi nejháklivější, co jsem kdy jaké kolo měl, takže jo, od té doby si na to dávám bacha. No a nalepil jsem na to tedy takovouhle ještě odolnější fólii AMS, která je úplně skvělá. Dělá se rovnou v takovým bikerském setu, jo, na spodní rámovku a potom když tak ještě takhle na jo, ty ramena zadní stavby, a případně si to pak můžete ještě polepit všude možně na ozdobu, protože ona má i jo, různé vzory. A ona je taková tlustší, odolnější a hlavně skvěle přilne i k těm zaobleným trubkám. Jo. Stačí to nahřát fénem, krásně to přilne a ta ochrana je potom daleko lepší a vůbec se neodchlipuje. Jo. Takže to doporučuji, a pokud vás to zaujalo, napsal jsem k tomu podrobnější článek i na web trailhunter.cz, kde se dozvíte, jak to funguje, jak se to aplikuje, co to stojí a tak. Jo. Takže tím jsem to vyřešil. Jak je ta folie taková vzorovaná, tak mě to tady zamaskovalo i těch pár černých teček, které se na té spodní rámovce objevily. No a kolo je zase krásný. Jo. No a pak už se přiblížila zima a s tím potřeba nových plášťů, protože ty, co tam byly ve výchozím stavu, už jsem docela sjel, a tak jsem tam na zimu nasadil Judge 2,4 palce dozadu a Verdict 2,5 palce dopředu. To už jsou hodně drapavý, v podstatě sjezdařský pláště, a skvěle se na zimu osvědčili. Já jsem předtím trošku jako hlajdal takový to přezouvání na zimu, byť auto si přezouvám, že? Tak kolo jsem vždycky tak jako jezdil, že to není až tak potřeba, ale chyba. Protože teď jsem procitl, že opravdu, když se tam dá takovejhle pořádný drapák, tak to v tom blátě a sněhu potom drží daleko líp, a jo, trošku jsem zaváhal. Takže já to potom asi na léto zase jako bych přehodil na nějaký méně agresivní vzorek, protože je pravda, že třeba tady tenhle ten judge potom jako, jo, co se týče nějakých transportních jízd, tak není tak jako valivej, ale je fakt, že v tom terénu je úplně výborný. Jo, stejně tak ten Verdict, krásně se to zahryzlo, jak do bláta, tak do sněhu, a to byl rozhodně upgrade, který stál za to. Jinak to kolo celou sezónu spolehlivě sloužilo a nemusel jsem na něm řešit nic nestandardního. Jo. Nebudu tady asi nějak podrobně rozebírat, že jsem si na tom třeba teďka vyměnil řetěz, nebo že jsem tam měnil brzdový destičky. Prostě to jsou takové standardní věci, které se musí měnit na každém kole, když se na něm jezdí. Jo. Takže
to prostě fungovalo, ale můžu se zastavit u velkého posezónního servisu, kdy já vždycky na přelomu roku to kolo rozeberu a jo, věnuju se mu trošku intenzivněji. No a součástí toho je, že vezmu vždycky tlumič a vidlici a pošlu to na repas. Já totiž repas jako nedělám si sám, protože nemám ty zkušenosti na to a nerad bych tam něco pokazil. No a je to taky věc, která se dělá jenom jednou za rok, jo, takže je takový pohodlnější to prostě někam do toho servisu poslat. Jo. No a tady mám teďka prvky od DVO a to je na tom asi jako to zajímavé, jako kam se vlastně tady v Česku mohou posílat na repas věci od DVO, protože tady jsou zažité značky, že RockShox a Fox a to už se tak jako všeobecně ví, kde se to servisuje, ale DVO není problém, protože tady někdy předloni, myslím, ta značka začala mít české zastoupení a začaly se tady zaškolovat servisy a získávali ty certifikace právě na to, aby mohli odborně repasovat tady ty věci od DVO. Takže těch servisů už je tady po celé republice docela dost a dá se vybírat a já jsem to nakonec poslal Honzovi do JC Bike a on se mi o to teda postaral. Nové těsní, jo, nový vole a tak. A můžu říct, že to stálo 2000 tlumič, 2000 vidlice, takže celkově nějaké 4000 korun. Jo. To je prostě věc, se kterou se musí počítat u těch celoodpružených kol, obzvlášť když tam máte nějaké takovéhle pokročilejší odpružení, že potom něco ten repas stojí, ale když se o to budete starat a průběžně jo, do toho takhle zainvestujete, tak se vám to odvděčí tím, že to bude skvěle fungovat potom, že ho další celou sezónu a hlavně, že vám to i dlouho vydrží. Pak jsem se ještě věnoval zadní stavbě, protože tady máme spoustu ložisek, které se hýbají a stojí za kontrolu a obzvlášť, když člověk jezdí trošku v náročnějším terénu, co se týče vlhkosti, tak by to za tu kontrolu stálo i častější a je fakt, že já jsem to trošku zanedbal. Jo. Na podzim jsem hodně jezdil, potom v blátě, v mokru, pak i na sněhu a jako měl jsem tomu věnovat tu větší péči, kterou by si to zasluhovalo. A trošku jsem to zanedbal, no a výsledkem je, že se mi tam přeci jenom nějaká ta voda do těch ložisek dostala a nějaký zatuhlo. Jo. Takže to jsem jako ale záhy zjistil, takže jsem to rozebral a nechal ložiska kompletně jako v té zadní stavbě vyměnit. To je věc, jo, která se tam lisuje, je potřeba na to speciálních nástrojů nebo si nějaké nástroje udělat a já jsem jako fakt neměl čas tohleto zrovna řešit, takže jsem to také někomu svěřil a jo, mám to teda vyměněný nakonec komplet. Tady je dobrý, že to už tolik jako do peněz neleze, protože Rock Machine nasazuje do té zadní stavby standardní metrická ložiska, takže nemusíte kupovat nějaká speciální atypická bikerská superdraha, protože jsou to prostě standardní metrická ložiska, která se používají třeba i jinde než jenom na kolech. Jo. No a to už je asi úplně všecko, protože dál jsem s tím kolem opravdu nic zásadního neřešil. Teď při té velké údržbě a kontrole jsem samozřejmě zkontroloval třeba i střed a náboje, jestli se to správně otáčí a nejsou nějak třeba jako zanesené a tak a všechno fungovalo naprosto v pořádku, takže tam nebyl potřeba servisní zásah. Stejně tak třeba brzdy jsem si zkontroloval, jestli jo, je mám odzdušnit nebo tak. Jo. Hele, nakonec jsem do toho nerýpal, protože všechno funguje tak, jak má. Jo. Takže spolehlivý kolo, krásně jsme si spolu tu předchozí sezónu užili a mně se na něm nejvíc líbí to, jak je univerzální. Že člověk na tom může lítat v bikeparku, jo, krásně ho to nějak neomezuje a přitom se pěkně potom sveze i na flow trailu, kde to pěkně ocejpá a tak. Jo. Super navržený trailový kolo, fakt jsem s ním naprosto spokojený a teďka je teda krásně připraveno na sezónu příští. Vůbec nemám potřebu ho měnit, jo, to kolo, takže se mě furt neptejte, jo, jestli jako budu mít nový kolo nebo tak. Jo. Když jako se nemám potřebu ho měnit, ale že bych ho přeci jenom vyměnil, no nevím, mám. Hele, no, nechte se překvapit. Každopádně Blizzard TRL se skvěle osvědčil a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Třeba s tímhle kolem, nebo třeba s nějakým novým kolem. Uvidíme. Čau.